Myslíme si, že váš kolega Garrett to trochu odfláknul, když měřil Finon Garu. Pro každý zkušenější oko je to hora. Jak to? Vy taky? Ne, omlouvám se, nepochopil jsem, co jste mi chtěl. Jak může mít jenom 930 stop? Doufám, že pan Garrett nebude trvat na tak divným výsledku měření. Ne, pane Morgne, my jsme totiž tu vaši horu ještě nezměřili. Jo, mám tím na mysli, že zatím nemáme přesný výsledek, provedli jsme předběžný průzkum, jsou tu jen velmi hrubé odhady. Raz, dva, raz. Přesně takhle šli nahoru. Jo. Takhle? Jo. No, žádné div, že se sekli. No a nakonec při měření použijeme tohle. Pochopte, aby se tenhle přístroj dal vůbec použít, tak musíme nejprve udělat kóty na Newton Beacon a Whitechurch Hill. To ale nejsou hory. Já vím, že ne, pane Morgne, já vím. Ale když tu v roce 87 měřila královská společnost jejich výšku a vzdálenost mezi nimi, určila i vzdálenost od Finon Garu. No a s pomocí těchto údajů bychom mohli určit skutečnou výšku. Finon. Převýšení. Tak to znamená, že by ta hora taky klidně mohla měřit víc. Dost pochybuju, že dnešní měření bylo úplně přesné. Aha. Uvidíme se v baru. Jistě. Uvědomte si však, pane Morgne, že ta hora, to nic, může mít víc než 930 stop. Jasně. Nebo mnohem méně. Méně? To snad... To je snad želv. Proč tolik povyku? Proč? Hora nebo kopec? Jako by na tom záleželo. Ale tady jsme ve Walesu. Egypťané postavili pyramidy, řekové chrámy. My však nic, protože my máme hory. Ano, byly nám dány do vínku. Tam, kde začínají hory, začíná taky Wales. Pokud Finon Garu není hora, pak může Anson překreslit hranici a my budeme připojeni k Anglii. Bůh s námi. Ahoj, Tomasi. A Tomasi. Dobrý den. Co potřebujete? Přišli jsme za Angličanama, který tu měřej. No, dobře, těší mě. To je pan Garrett a já jsem Anson. A jak vidíte, máme před sebou plno práce. To je můj bratr Tomas Stupec a já jsem Tomas Stupec 2. Jsme analfabeti a lidi nás pojmenovali tupci. Ale nejsme zas tak tupí, aby jsme to nevěděli. To je skvělé. Bylo mi potěšením. Chtěli bychom vědět, jak vlastně tu horu měříte. Chtěli bychom to vidět a pomáhat při nošení zavazadel. Vážně? Děkujeme, to je skvělé. Už víte, proč se jim říká tupci. Tomasi, netěší nás, že pomáháte Angličanům nosit jejich přístroje. Dostanete za to vůbec zaplaceno? Já nevím, pane, snad jo. Dobrý den. Dobrý. Dobrý, protože je významný. Znáte se už s pastorem? Ne, těší mě. Budete se snažit, že?
Kolik je to? Klid, prosím, teď budeme muset počítat celé hodiny. Já se dokonce obávám, že budete muset počkat až do večera. Tak, promiňte, pánové. Díky. Opatrně s tím. Jak zjistíte vejšku? Nejdřív jsme změřili výšku 2 nejbližších kopců. A teď vyjdeme z toho, kolik má Newton Beacon a Whitechurch Hill. Ale jak jste je změřili? Stejně srovnali jsme je s předešlými. Kdo ale změřil první kopec? Ale, synu, kdo asi? Bůh přece.